Já bych chtěl tvoji šťávu. Dobré, pane Lák, možná budoucí život budem homosexuál a ty zrovna nebudeš vypadat jak čertov a budeš mať šancu. Čo si myslím, že je velmi nepravděpodobné. No, ukážte sa vy. Čo keby som vám postavil na chvíľku? Budeš mať teraz niekedy na predaj mikiny? Skôr nie. To mi teraz opäť, hej, zmeníme to. Vtedy sme kúvali v noci, teraz to budeme kúvať skôr a večer hráme. Vážení soutěžící, toto bude dobré, Govado. Gratuluji, že se opět potkáváme. 15 nejlepších. Někteří proklouzli jako nůž máslem a někteří se vrátili jako bumerang. Bumerang? Někteří už takové štěstí neměli a upadli v zapomnění. Yes! To jsme my! To bude taká pičovina, chlapci, zas dneska. Chvíli ticha pro ně. Stačí, děkuji. Dnes nás čeká další organizace Lubiktura. Těžká psychologická výzva. Budete rozděleni do pěti skupin po třech lidech. Budete vyprávět minutový příběh na předem určené téma. Dva z vás budou říkat pravdu, jeden z vás bude lhář. Ty král, ty píču. Po vyslechnutí všech příběhů se budete muset společně shodnout na tom, kdo je lhář. Aha. Jestliže správně zvolíte lháře, lhář vypadává. Jestliže zvolíte špatně, vypadávají dva pravdomluvní. A lhář zůstává ve hře. Nejdůležitější bude debata v tom tříčleném týmu. Musíte přehlasovat, čili minimálně poměr 2:1, abyste dokázali někoho vyřadit. Aby to nebylo tak jednoduché, lhář od nás dostane dvě slovíčka, která musí zakomponovat do svého příběhu. Komplikace? Super switch. Bych ten byl to jako, aby to bylo úplně o mnoho lepší. Na 100%. Najít právě lháře. Děkuji. Já jsem jako. Billy, ahoj. Billy. Máš velkou ruku. Vítám tě tady. Doufám, že máš pro mě dobré zprávy. Mám pro to dobré zprávy. Ahoj, Niky. Čau. Ty budeš budeš ty budeš říkat. Počkej, tak to bude tentokrát? Všichni. Ty prasa. Počkej, to můžeme stávkovat aj my? Asi. Váško, díkes. Co dělat? Neproběhla mezi váma žádná diskuze. Jenom jsme se vzájemně jako... Tak jsme se pošťuchovali, že to seš asi ty. Možná tušíte. No pojďme. Protože nevím, či stávkovat, nie stávkovat, ale můžeme se dohadovat, chápeš? Dobrý, Honzi. Jsi spokojený? On je vedle mě strašně velký, ty vole, já se tady cítím fakt minimálně já. To každý vedle Jakuba. Dáma má přednost a nechám tě určit. Já odhalím každého, kdo klame, chápeš to? Tak začni. OK. Dobře, vaše téma je největší nebezpečí. Stalo se to třeba 2,5 plus minus roku dozadu, kdy jsem jel ještě s bývalou přítelkyní, s její mamkou, ségrou a bráchou do Ameriky. Tam jsme bydleli na Long Islandu. A musíš přejíždět půl hodiny do New Yorku, do centra Long Islandem. A máš tam trajek zadarmo. A jsou tam takový dost pofiderní lidi, protože to je zadarmo. Šli jsme se podívat na The Rock a podobný. A když jsme jeli zpátky, tak bylo 9-10 hodin večer. A hádali si tam takový dva černoši. A jak se vystupovalo, tak už jsme měli taky trošku strach. Protože tam v Americe nic nevíš. Ještě to bylo potom George... Už byla minuta? To byla minuta. Po George Floydovi a my jsme vystoupili, no a ten týpek pak vytáhl nůž, běžel za ním a my jsme se běželi schovat a jako jsem tam byl s holkama, tak jsem se za něho musel postavit, čekali jsme na taxík a jeli jsme domů. What the fuck? Lidi, to se bude hrozně těžké. Tam nebylo nič neuvěřitelné, chápeš? To jsou pěkně prijebané příběhy jinak. Keď to stopneš a dáš stávku, že pravda lož, to je dlho... Počúvaj, vy si to môžete pretočiť a budete vedieť, chápeš? A hlavne stávky, nemôžem každých 4 minúty z toho stopnúť na 10, kým budú stávky. Nestopuj to furt do píči. Ticho, Jolo, svinia, však rozmýšľam, či to je pravda alebo lož. Ale vedel to rýchlo povedať, chápeš? Ale možno bol pripravený povedať lož. Ale nebolo to nič neuveriteľné, ja si myslím, že to bola pravda.
To byla minuta? Dobrý to říkám. Crazy, kámo, to je rychlost. Byli, vole, to bude utíkat ještě rychlejš, vole. Takže tenhle nelže, vole, kámo. To je jasný hned. Když jsem byla poprvé v Egyptě se svým přítelem, byla jsem shodou okolností, to je vlastně asi na tom jako děsivý, že to bylo na tom hotelu, kde byl ten kramný, kde zabil tu manželku s tou dcerou. Kámo, co to mají za příběhy ty lidi, ty vole? Furt mrtvý. No a vlastně nejvíc nebezpečný na tom bylo, že vlastně on chytnul faraonovu pomstu a já jsem musela vlastně vyjít z toho hotelu a jít prostě jakoby ulicí a najít jakoby lékárnu a vzít tam ty léky a jít zpátky. A tím, že jsem prostě, mě bylo v té době asi 17 let a byla jsem tam sama, blondýnka, malá, prostě mladá a všichni tam na mě hrozně pořvávali. Hej. Nie, to se nestalo, lebo mají tohle, počúvať, to je lož. Toto je lož, vieš kvôli čomu? Pretože lekárne majú na hoteloch, rozumieš? Aby zarobili, lebo tam dajú 10-krát väčšiu cenu, jak v lekárniach mimo. A väčšinou ste rozhrnutí ďaleko od oného, od mesta alebo niečoho. Hej, a všichni mě tam tahali do těch krámů a tak, že to bylo pro mě asi takový nejvíc jako nebezpečný semestal. Bitch, neexistuje. Ty, já nevím, proč mě je tak nesympatická. Protože lhala. Tak když jsem byl jako dítě, tak si prostě chodíte hrát s kamarádama na prolejzečky, že jo? Ale jsem po jedný takový tý tyči prostě a sklouznul jsem po ní dolů a o tu tyč jsem si vlastně udělal takový zranění v nepříjemných partích. Konkrétně na mém pravém varleti, kde on do dneška jezu od toho, tak jako tam hodně krve. Pak ukážu. Jako tam hodně krve a musel jsem s tím na operaci a to byla vlastně můj nejnebezpečnější takový zážitek. Kámo, lhář, vole, jasný lhář, vole. Alebo to hra to nemyslím si. Fake. To je bullshit. Podle mě. Na tyčke, jak si tam rozřežeš něco na tyčke? Kdyby to je ostrá hrana nějak, ale na tyčke, jak? Mega lž. Hračka. Blbost. Kecá. Hrozně. Kámo, jeho by žádná lež. Prolizačka neudržela, vole. Je to pravda, byl jsem na tyč. A jsem byl malej, vole, ne? Jo, když byl dobrý. To je nejnebezpečnější ze všech, co se těch kdy staly. Protože to se týkalo genitálií. A já si toho no, hodně... No, to je hodně nebezpečný nahoru. Já si toho hodně vážím, jakože to tam je, a je to v pohodě, funguje to, ale bylo to nepříjemný. Hmm? OK. A to je mých 60 vteřin. Debata začíná. Tak pojďte, kurva. Poprosím Niky, aby nechala mě. Dobře. Debata začíná. Já se chci zeptat, jestli ten pokoj, jako jestli to bylo ve stejnou dobu, co tam byl ten kramný, jakože fakt ve stejnou dobu. Ne, já jsem to vlastně vůbec nevěděla celou dobu. A teďkom, když vyšel vlastně na Nově, nebo na Vojo to vyšlo, ta série toho dokumentu, tak jsem to viděla a říkám, je to nějaký povědomí. A pak tam byl ten pokoj. A našla jsem prostě selfiečko přímo z toho pokoje. A to jsem zjistila až teď. Jo, a prostě hledala jsem to v e-mailu, všimla jsem si, že tam byl přesně ten jako hotel a tak a byla jsem úplně wow, takže já jsem tam byla, tak to je crazy. Já říkám Angel, ale nebudu tam říkat něco, co je varlata, ale pravdu. A okej, okej. On hovoril strašně zakoštěně a koukal sáskou flašku, dáme sáskou flašku. Kamo, teď už tady probíhají sásky, jo. A Michalek, anebo ona je lhas. Angel. Mě zajímá zase počkej. Na tebe jedna věc, ty jsi říkal... Tam je iba jeden klamár z nich? Či tam je iba jeden klamár z nich? Či můžu být aj dvaja klamáry? Iba jeden? Tak tým pádom, kamaráde... Som strašne vytupený. Zavri chráp, videl sa, ten retard na začiatku vysvetloval, jak úplný kokot. Tak z týchto je klamár Viežno. Angel. Jorko, já jsem v Americe žila, byla, a ty si říkal, že v New Yorku jste se byli podívat na Rockyho schody. To tam není, to je ve Filadelfii. Ne na Rockyho schody, na The Rock. Na The Rock? Jo. Aha, tak jmenuje se to The Rock, ne? To je ta nejvyšší, jak tam máš tu skleněnou a máš tam ještě to druhý patro. To neznám, tam jsem nebyla. Jsi nebyla na vyhlídce The Rock? Ne. OK. Byla jsem na těch Rockyho schody, to jsem byla. A to není v New Yorku. To je ve Filadelfii. Jo. No. Ale můj typ ne. Jako já jsem říkal The Rock celou dobu, ale. Myslíš, že já lžu? Rockyho schody jsou do toho taky jméno. Mně ty připadá, že to máš docela jako... Takový simple zase. Takový simple. Popiš nám k tomu nějaký detaily.
Třeba kolik ti bylo? Tak jo, bylo. Jak těžký byly tvoje varlata v té době? Obří, věřím tomu. Jak dlouho jsi byl v nemocnici s tím? No, jednu noc. A museli ti to jako sešit? Mhm. Takže jsi měl roztrhlý. Nejenom naražený. Ne, já jsem je o tu tyč jakoby roztrh. Jednu noc, to je asi trochu blbost, ne? A co když fakt má jizvu na koule, chudák? A tak to by bylo vidno, on má vonku dickpiky. Fakt? Jo. Jsem ještě neviděl a mi to chceli ukázat dneska, jsem to smutný. Napiš tady Šákovi, vole. Napiš do Google, počkej, dám. To je to potom můj algoritmus. Angel Barlata. Angel Nudes. A kolik ti bylo? 10. To si myslím, že by tam dítě nechali dejl. Byli tam s tobou rodiče? Jo. Kámo, ale Angel, ak není, tak to hra najhorší. To jo. Takže ak hovorí pravdu, hovorí to jak dement, prostě. Já ti to docela věřím, ale moc nevěřím tobě. I když to máš simple, spíš bych nevěřila tobě, ale tím, jak on kouká a tak si myslím, že lže. Já jsem zase nevěřil tobě. Příběh docela jo, jako to se může stát, ale přímo ten stejný pokoj a potom, jak jsi vyjela po mně, že se chtěla něčeho chytit. Dobře, jsem myslela ten The Rock, tím, že jsem tam byla, tak mě to jako... No, ale jsi byla v New Yorku, tak tam musela být, protože ne, to ne, já vůbec to neznám The Rock, já jsem byla v World Trade Center jenom. Ondřej, ty vypadá, že podezříváš Nicky. Ne, já říkám... Koho podezříváte? U koho si myslíte momentálně? Koho vy podezříváte? Koho vy podezříváte? Zasad vám jich dám, či. Ale zase si říkám, predáč. Že ona pověla po mně, ale zase, že to jsem fakt simple, takový jednoduchý. Připomínám, lhář měl dvě slova. Parazitní. Takže možná... Parazitní. Ježiš. Parazitní slova, to znamená slova, která musel použít ve svém příběhu. Koule, to byly ty koule. A co, když to byl kramný? No, určitě tam dají kramnýho, ne? To jsou kramný koule. Jako tak kramný teďka vyšlo. To jsou Mozartovy koule. Když tam byl The Rock, on to řekl fakt hodněkrát. Protože mě opravila, že to byly schody. A to se fakt jmenuje tak. No okej, okay, já ti věřím, já bych šla proti němu. Takže teď je to kurva na mě, to mi nedělejte. Věř mi, fakt mi věř. Ty dáváš hlas mě, já tobě a teď je to na tobě. Já si myslím, že to je ona. A Kuba říkal, to za sračky, kámo. Ti ukážu klidně tu jizvu. Fakt? Bro, jo, klidně, bro. Takže volíte Nicky. Tohle kvůli tohle dostal vyjet. Ne, nevol mě. Na kameru. Dobře, zvolili jste Nicky. Angel, Angel. Já vám řeknu, že jste zvolili pravdomluvného člověka. Co ti to říkala? Proč to nedal, ty vogo? Drýšli jsme na to do píče. Dobré, jedna nula vyhrávám nad vámi. Angel. Lhář byl v tomto případě Honzi. Jo? Cože? To je vyjebanec. Cože? On lhal Honza? Honza? Jo. Koukru, tak jsi zvrát v příběhu. A proč vlastně nepodozřívali jeho vůbec? Byl to Michale. Ty vole. Kurva, vidíš, mali jsme na to dát. Byl to on. Ty vole. Jsem řekl, on strašně rychle repoval, no jasné. To chce obrovský podles. Tam budou jatka, kámo. Budeš lhář. Díky bohu. Máš dvě slova, které musíš použít skrytý. Bude to nůž. Strach. Zahrál si to skvěle a proto postupuješ. Děkuji. Odejdi prosím do zájemné místnosti, gratuluji ti. Vás dva čeká druhá šance od Jim Beamu. Jako oba byli věrohodní, ale vlastně Honzu mu jak vypršel čas, tak to rychle schrnul během 5 vteřin, 10 vteřin. Hej, no to má ojebalo asi najvěc. Může vygenerovat tak rychle tu nějakou story vymyšlenou, ale byl toho schopný. Když jsem šel za Valen, tak jsem doufal, že budu lhář a v ten moment jsem hned věděl, jaký příběh říct. Taky jsem doufal, že budu lhář, protože jsem na TikTok natočil tolik storytimeu, že se mi to vypráví fakt samo. A přesně jak říkal Kuba, vlastně, proč si myslel, že říkám pravdu, Cisko, tak přesně na to jsem spolíhal, že prostě to ze sebe vysypu a vlastně... Kvůli mě máš tlak tisíc, kvůli čemu? Mě oba dva vlastně jako přišli věrohodný, ale prostě myslel jsem si, že ten Kuba tím, jak prostě koukal a tak, takže prostě lže, nevím proč. Cítím se skvěle, díky bože za tuhle příležitost. A jdeme si pro výhru, ty vole! No pojďme. Kam koukáš do chatu? Ahoj Lukáši. Chce mi ctít. Posaď za mnou. Zdravíčko. Ty to oddalím na 100%. Posaď za mnou. Co jenom Honzo tady? Bič. Posaď se. Jako lidový vypravěč budeš říkat... Budeš říkat...
nic než ty. Nic než pravdu? Budeš. Vaše téma je nejnechutnější příběh. Děkuji, nebo jsem to zapomněl, teď jsem se dozvěděl zase zpátky. Kdo chce začít? Kámen, nůžky, papír, teď. No ty jsi prohrál, ne? Ne, když dělal papír, tak nás zapalil, brácho. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Co jsi říkal, zase jsem vyhrál. Já jsem zase, neuvěřitelný. Takže my máme chatu a na té chatě je suchý záchod a prostě občas se stane, že je tam frekventovanější pobyt lidí než normálně. Ten záchod prostě přeteče a musí se tam chodit prostě vynášet ty hovna. A probíhalo to asi tak, že přišel člověk, házel hovna, dokud se nepoblil, pak ho vystříhal další, chvilku se vydejchal, naběh další a zase házel. A takhle to šlo do kolečka, až všichni nebyli. A potom se to polilo vodou a všichni byli znova, protože to začalo hrozně smrdět zase. Jaký dochází ti čas? Konec příběhu. Já nevím, jestli by Eggy použil slovo suchý záchod. Podle mě to je pravda. Že mi řekl kaní budka, nebo prostě... A nevím. Grcko party. Ale tak jsme jednou takhle jeli skalby v autě, všichni docela nakalený. No a kámošovi vepředu se začal dělat špatně prostě. No a můj další kámoš zadu měl taky otevřený okýnko, protože jsem udělal taky špatně. No a ten kámoš zepředu, jak jsme jeli rychle, začal blejt z okýnka. Samozřejmě to šlo do huby tomu druhému kámošovi zadu. Tomu se udělalo špatně a pobil mi nohu prostě v autě, no. To je reálné, to je reálné. Mám ještě 30 vteřin. Mám vás rávili, sluší ti to, jsi taky fešák, ta čepice je fakt dobrá. Co k tomu dál říct, měl jsem dneska dva toasty a byl docela hnusný, no. Takže asi tak, abych to ukončil. Os. Os. Budu mít pravdu, vole. Budu mít pravdu, já verím. Já to nevím, kámo, co z toho máš vybírat? Ty toasty. Ale to jsem nekecal s těma toastama. No, prostě byli jsme s kámošem v Thajsku pár let zpátky, ještě nějak před covidem. Takový kalící, lomeno, vole, cestovací trip. Prostě kalili jsme tam ty vole beer pong s nějakýma Němcema, oni tam nějaký kýble. No a prostě jsme se vožili trošku víc. Pak jsme zjistili, že vedle hned je nějaký klub, který má uprostřed ring. A já jsem v té době dělal chviličku, vole, thajský. No, pak jsem, vole, měl tak 3 promily, jak jsem tam nakráčel, vole, zvedl ruku, což někoho vyzveš, no, mistr světa, vole. Tak jsem, vole, vybral si mě nějaký týpek, který, vole, vypadal nasypanej. Kámo, neměl jsem fízu, pochopitelně, byl jsem v píči, takže jsem, vole, se tam pozvracel doprostřed toho ringu, takže, vole, trapas, jak debil, protože jsem přišel jako mistr. No nic, vole, nenechali mě to ani dodělat ten zápas, prostě. Nebyla moc budoucnost, to pak se pokračoval Kalil dál, no. Ještě týden. Nyní může začít vaše debata. Padlo mi špár, Radku. Počívaj. Kámo, nevím. Tak jste to jeli ještě jednou. Tento v středě... Tento v středě povedal jednu věc, po tom, čo povedal príbeh, že s těmi toustama jsem nekecal. Takže s hentým asi kecal, chápeš to? Čo sa týka kadibudky, tak to je... Tak sa to proste robí normálne, nie? A henten blázen s tým stajským ako priebaný, nudný, suchý príbeh, ale čo je na tom nereálne? Že najebaný, si majster sveta, ideš do ringu, dostaneš na piču, povracáš sa, vybavené. Takže ja si myslím, že klam je ten v strede. Alebo zas, líšák možno musel použiť vole. A použil tam tak 100 krát. Normálně se pak nespomenu ke smáně, ale... Já jsem takových akcí zažil docela dost, víš, jakoby, že... Počkej, a to bylo, že řidič se poblil? Ne, ten kamarád, co byl vedle... Se poblil. Byl, přesně, a byla prostě nějaká zatáčka, jeli jsme z zatáčky a prostě stříklo to na toho kámoše vzadu. A ten měl otevřený okýnko a ten nedával blitky a začal prostě blejt doprostřed toho auta, na svoje nohy a doprostřed, aby se nepoblil. Samozřejmě ty vole prostě to cákalo i na mě a mě se zadal kufr, naštěstí jsem to nehodil, ale bylo mi jako fakt dost špatně, no. Za mě. Ti dva na 4 mají pravdu. Lukáš? Že mají pravdu, že Lišák je celá. Ano. Tak já myslím, že to je zlé Lišák.
Já si to myslím, ale taky, kámo. Vážně. No tak sypejte, klidně. Jo. Já mám ještě pár... Proč si myslíte? Protože to je lišák prostě. A jak mu říkal můj děda, nikdy nevěř zrzavým lidem, kámo, takže... Já jsem jenom napůl zrzavej, kámo, já nemusím lhát. A co, když to udělal Lukáš na schvál? Že řekl, už nemám co mluvit, máš pěknou čepici. Je aj tak, aha, ty pičo, to by byl strašně predimenzovaný play. No, to je zase, to je moc chytrý, vole. To je moc chytrý. A pozor, nechci být nějak zlej, ale keby to bylo. A ještě řekl, že lišák je fešák a že má egy pěknou čepici, kámo, to může být leš. No to teda, extrémní. To já, nevím. Lišáku za mě. Tak kámo, tady jsem o to nevěděl. Nejchutnější story, co jsi zažil, jo. Ne, já jsem nezažil. Kdo klame podle vás? Kdo klame podle vás? Osab, že neodhalím. Koko, já nevím, či... Podle mě Egis neklame. Podle mě klame buď ten v strede, alebo ten vpravo. A nevím, ktorý do piče z nich, koho by som označil. Podle mě je falošňák v tomto kole. Koko, asi ten v strede. Chutnou, to bylo jako nejtrapnější z nechutností, co mě napadla. Mně přijde, že... Já nevím, nechci ti ubírat. Tak se mě ptejte, na co chcete. Byl jsi takový vyklepanej. No. A nevím, jestli bys ty jako povaha zrovna šel do gymu a někoho tam vyzval. Jako. Kámo, to nebyl gym, to je bar. A ty jsi říkal, to je bar, uprostřed, jestli jsi byl na pipě, jak jsi to musel vidět. Ty máš bar a uprostřed baru máš ring a tam jsou jenom ožralí lidi, který je prostě ty zvedneš ruku, vyzveš ho a vole, oni ti dají gír celý a prostě nějak se tam řežete, vole. A nebyl jsem jako jediný, co se tam poblil, no, podle mě. A ty jsi říkal, že tam měl nějaký kýble? Kýble, no. To máš, kámo, tam prostě máš chlastací kýble. Tam jsme hráli beer pong, vole, a koupíš si prostě chlastací kýbl. Za nějaký báty, vole, máš prostě kýbl. Ne, to máš kýbl, takový modrý plastový kýblík na písek. Jo, fakt, přísahám. A vole, Ondo, to máš prostě... smrdí kdo nejvíc. Drink, co? Tobě smrdí kdo nejvíc. Svůj odpovědí. Ty vole, jako já dostanu bomby, ale mně se nezdá to zvracení tady. Jeden, druhý, třetí, vole, jakože... Já zdrhám, kámo, hned potom, jak budu hlasovat, tak mě dejte, vole, uvidíte. Já vás nebudu přesvědčovat. Já nevím. Takže dáme, pánové, tak kámo, čas nám dochází. Dáme, já dávám ličák prostě, my se musíme stejně shodnout, jinak vypadne někdo. Kámo, já nemám, jak můžete se mě hodinu ptát, vole, já vám, ale mě, jako já vás nebudu přesvědčovat, jestli mi nevěříte, vole. Dobře. Já mám taky, jasno. Lže. Zabrý, děkujem. Kecá. A EG je stichá a vyjde, ukažte. Tedy vaši odpověď. Dobře, zvolili jste lišáka. Ty píčo! Nie. A zvolili jste správně, protože lišák skutečně... Yes. To je ojebávač. Sabri, děkujem ti. Dobře. Budeš lhář. Vymyslíš si příběh, musíš použít dvě slova. Sypat. A sypat. Lišák to asi trošku přehnal, měl tam podle mě příliš moc detailů, a který nasvědčovali tomu, že se tam něco musel... Giftuje, ale nestavil o nič. ...slovům, který byly zadaný. Většinou blitky, když jsou rovnou, tak jsou po úderu. A nebo člověk se kousne a vyblé se až na konci kola, nebo většinou mimo ring. Takže tohle mi prostě, tohle mi jakoby trošku lišáka prostě nesedělo ohledně těch blitek. Ty vole, nedošlo mi, kámo, že prostě on takovouhle věc odhalí. Nestaví ho, prestaň. Vláďo. Saď se. Čo, Vilio. Pasek. Pojď za mnou. Vili. Posaď se, jsi v dobré náladě. Jsem. Ahoj, posaď se tady za mnou. Čau. Kiko, ty budeš ty budeš ty budeš. Téma je největší zrada. Nyní poprosím Kiku, jakožto jedinou dámu, slečnu, mezi vámi, aby řekla, kdo začne tuto debatu, respektive kdo začne vyprávět svůj příběh. Můžeme oproti mě Vláďa a potom můžeme jíst takto. Téma jsem měl největší zrada. A největší zrada je za mě, co se mi stala v životě, to, že mně přijde, že v mých očích jsem v určitý moment byl na výši. Měl jsem všechno a bylo všechno fajn. A přijde mi, že v jeden moment, jak jsem onemocněl, tak mi odpodávali lidi i co jsem miloval, i pro které jsem jakoby dýchal. A přijde mi, že v určitý moment jsem byl úplně na mě. Nechtěl jsem žít. A vlastně jsem neměl důvod ani ráno nadechnout čerstvého vzduchu. Bylo to těžké.
Ten vzduch byl jako beton. Zdvoraznil těžké a beton, jeb na to. To nejsou ty keywordy. Ojebává. On to dělá na skvál. On to hraje určitě. To nevěřím, že hrá, netupí. Hej. On prostě říká pravdu, ale zní to bude jako lež do píči. A když jsem se nad tím dneska zamyslel, tak moment, když vy máte všechno, tak ti lidi jsou u vás a když se loď potápí, tak všichni vyskakují, aby se zachránili. A tím bych chtěl říct, že dávejte se na to pozor, úspěch není vše. Děkuji. Pojď loď, loď. Proběhlo to v rámci biznisu. A biznis někdy nebývá úplně čestnou záležitostí, ale když jsme jednali o jednom ze zápasů na Clash of the Stars, tak jsme udělali chybu jakožto organizátoři a nepodepsali jsme ten zápas ve chvíli, kdy byl ústně domluvený. A když se blížila tiskovka a oficiální záležitosti, tak ten daný bojovník nebo bojovnice začala vymýšlet a podmínky měnit. Takže byla to na jednu stranu naše chyba, že jsme si to nepodepsali dřív, když to bylo domluvené. Na druhou stranu to byl poděl, protože nás dostal ten bojovník do určité svízelné situace. Takže ta situace nebyla příjemná a vnímá se mi jako podraz. Jako jemu bych to podle mě se mu to stalo tak 18. To je dost všeobecný. Zase dělám skoro jako keby takovou vtipnější zradu, co jsem zažila cez moju kamošku a její ex-partnera a takisto ještě. 1337, ďakujem ti. Jej brata a ex-partnera, čiže títo štyria ľudia išli spolu na dovolenku, normálně spolu chodili 2-3 roky. Išli spolu na dovolenku a prostě na tej dovolenke si to prostě všetko vymenili, ale trvalo to dlho a tam to vlastně zistili, že ako keby ten brat začal s tou frajerkou, ten brat začal s tou druhou frajerkou a sestra vlastně s tím druhým. Čiže já si myslím, že toto je velmi velká zrada pro těch dvou partnerů, kteří si tímto museli prejsť. To snad ne. To se stalo? Já si myslím, že můj čas můžeme kludně stopnout. Debata může začít. Pokud můžu začít já, tak v té hře je těžké někomu věřit. Počuhaj, ona musí ojebávat, to je pičovina. To mi nehovorí, že někde je taká krysa potkaňa vyjebaná, že by jen to vůbec spravila. Chápeš? Kdekoliv, z jakékoliv strany má přijít a může přijít. Když uhodneme, dáš saba? Dobře, podle mě klame ona. Ale já jsem se rozhodl, Vláďo, věřit tobě. Proto si myslím, že příběh smýšlený je tvůj, Kiko. To mi trošku smrdí. Těm vašima poskokama na chodbě, radováním se, to vypadá jako nějaká aliance. Pane Billy, máte rýmu. O to jde. Nechci být drzý. Ale rýmu? Obávám se, že do mě jedete. Já do tebe, Vláďo, Normálně je v této době, keď dva páry jdou na dovolenku, a vymenia si partnerky a ostanu spolu, ty kokot, normálně ďalej? Čo ti to jebe? Mně nejedu. Kdybych do tebe jel, už bys tady nebyl. Tak to mi přijde jasné, děkuji. Jak je fakt na mrtku. Tam jde vidět na těch jeho očích, jak je gon. Teď mi řekni, kdyby Vláďa byl zezavý, věřil bys mu? Upřímně, ne. No, piče. Reálně bych se s ním ani nebavil. Kiko, koho podezíráš ty? Jsou ty příběhy také uvěřitelné, ale můj typ je tu, nevím jméno, pardon, ale tuto. Tomáš. Tomík. Tomík, tak. Děkuju. Prepáč. Vili, dáš mi slovo? Dám ti slovo, Vláďo. Dostáváš ho právě teď. Vzhledem k tomu, co jsme měli jako za příběhy, tak mi přijdou od nás osobní, jak ode mě, tak od tebe. A baby, mám tě rád, ale přijde mi to trošku poděl.
Já jsem nezvolila taktiku jít do těch močných příběhů, víš? OK, tak to mi trošku rozhádělo sandál, ale musím jít pro Kiku, bohužel už jsem se jako rozhodl. Takže, Vilikao, jdeme do toho. Já a Tomáš jdeme do Kiky. Teď. A tady. A tady. Zobral. Kámo, jak rovno. Tomáš taky hlasuje, že Kiky. Já můj alkoholický kamarád. Já oni jsou najebaný, oba. Ani se nemusím ptát. Tomáš říká, že ty. Tome, platí tohle i u žen? Zrzavých? Ne, ani ne. Denča není zdrska rozená. Ale já na to nenarážím, já se pouze ptám. Vili. On je taky navrdanej. Bomba na mrzku. Já jsem taky navrdanej. Čili Tome, tobě k nenávisti stačí pouze zrzavá hlava a tenis. Mě k nenávisti, spíš k nedůvěře stačí zrzavá brada. A fousty jako takové. No. Můžeš vysvětlit lidem, proč vlastně, řekněme, ve světě bojových sportů lidi nemají rádi zrzky? Lidi ve světě bojových sportů podle mě nemají předsudky vůči zrzavým lidem, ale to je spíš náš interní humor, kdy zrzaví lidé podle některých lidí nemají duši. A... To už jsem slyšel. To už jsi slyšel, to znamená, že je to možná pravdivé. A jsou různé téze na to, ale já se držím té, že opravdu tu duši nemají. Děkuji. A nyní teda volíte Kiku, jestli jsem správně pochopil. Tome, ty s tím souhlasíš? Ano, souhlasím. A skutečně zvolili jste lhářku. Postupujete dále. Takže jsem oddalil kolky. Musí opustit. Teď jde jedného. Okay. Jako kámo, byl to divnej příběh, ty vole. Kámo, no tak. Zase zpátky, zase bude mít Jim Beam Challenge. Ty byli lhářka. Musíš použít dvě slovíčka. Kudla a bývalý. Neboli ex. Ještě mi řekněte, co Kiku prozradilo. Tak, abych začal já. Kiku prozradila ta neaktivita, protože... Bude, já jsem ho začal Juni, je? Jistě jsem ho začal Juni, to byla píčově. To je to, že? Je to tak. Najskor Vláďu a potom Ju. My jsme se bavili hodně. Přišlo mi, že tím, jak moc se chce se mnou bavit Vláďa, je, že až je to podezřelé. A že Kice, to by to bylo jedno, ty tam čekala, jak my dva se domluvíme. A když jsem se potom vlážně poděl do očí, tak jsem si řekl, jo, vím, jak to je a jdu tam. Takže dobře. Já to řeknu, ty to řekneš. Začneš první. Já nejsem lhář, slibuju ti to, tady a teď. Dobře, na kamarádství teď. Na kamarádství, na férovost, na čest. Já taky ne. Ty taky ne? Ne. Ona to je? Jo. Fakt to ona? Přísám, jakoby, přísáme na svoji rodinu. Jo. Přísám na svoji rodinu. Přísám na svoji rodinu, že nejsem. Já taky, na svoji rodinu. No. Proč? Tak ti věřím. Jako fakt nejsem. Nejsem. No jenom abych to řekl, bylo to trošku jakoby napínavé. To jsou vyjebám si. Velkou důvěru. Co bychom neměli vytvořený nějaký vztah, až kromě dneška. A jsem rád, že jsme si věřili, Tome. Ruka naše. Baby, nic se neděje, nejsme naštvaný. Vítězíte a Kiku čeká druhá šance. Díky. Děkujeme. Nebudu lhát, vykobavili jsme se s Tomášem a řekli jsme si nějaký jako chlapský znamení. A říkali jsme si, hele, tak jako to, ale když jsem tam šel, tak jsem si stejně říkal. Byl jsem rozhodnutý, jak budu volit už od začátku. Já jsem Vláďovi věřil v tom, jak bude hlasovat. Doufal jsem, že mě nezradí a potvrdilo se mi to. Já jsem si od začátku myslela, věděla jsem, že mě odhalí, protože jsme do té místnosti s tím išli. Tím, že jsem viděla, že vlastně oba se na mě pozreli a věděli, že jsem lháš. Cítím se dobře a vlastně pro mě je to teď úplně optimální. Měl jsem dvě challenge, když skončí, tak vím, že jsem udělal max a už nepotřebuju teď nic víc. Ta druhá challenge byla za mě top. A Honzo. Posaď se za mnou. Ti to dali místo. Uvěř mi tvé tajemství.
Co bys chtěl? No vědět, jak na tom jsem. Posaď se za mnou. Budeš Budeš Annie. Anička, děkujem. Začíná druhý round a ty, jakožto jediná slečna, můžeš určit pořadí. Tak začneme od Honzy. Připomínám, téma je nejsmutnější příběh. Jak se ví, tak u Romáku je hrozně tabu a vlastně je to nereálný, že mluvíme doma o sexualitě, o orientaci. Myslím si, že o většině, ne úplně všichni. A mě bylo 15, když jsem se doma vyautoval. A jenže to bylo takový, že jsem myslel, že to bude úplně v pohodě. A můj táta to nevzal. Či jako vyautoval? Z domu a zrovna to bylo období, kdy jsem studoval na konzervatoři v Praze. Takže jsem odjel na konzervatoř a... Jsi zapriznal, že je ona? A vlastně pláreň? Já jsem koncertoval, furt jsem se živil hudbou, ale furt mě nedocházelo, že tam nemám tu podporu toho táty. A pak to došlo už do takové fáze, že jsem s toho měl pak jakoby psychické problémy a panické ataky a všelijaký, který řeším vlastně až do teď. Sakra. To byl silný příběh. Tak jo, je to příběh o tom, jak mě opustila moje babička. Jednoho dne ji prostě odvezli do nemocnice, měla tuberkulózu, všichni jsme chodili na rentgeny plic a tak dále, tak dále. Mysleli jsme si, že se z toho dostane. Ale jednoho dne jsem měl divný sen, jakože velmi divný sen. Byl jsem tam já, byla tam ona, byli jsme spolu prostě jako na gauči, ona si se mnou povídala, říkala mi, všechno bude v pohodě, všechno bude OK, ale já musím jít. Druhý den ráno jsem se probral, říkám si, to bylo divný. To bylo prostě what the fuck. Neříkal jsem to ani našim, protože jsem je nějak jako nechtěl zatěžovat. Protože zároveň říkali, že babičce se udělalo líp a tak dál, tak dál. No a potom jsem zůstal večer ten doma sám, já a děda. Naši měli nějaký koncert, kde jako šli vystupovat a zazvonil telefon, který zvedl můj děda nahoře, jakože na horním patře. Já jsem ho zvedl i dole, abych poslouchal, jakože co se děje, protože to, měl jsem takový z toho divný pocit. A v tom telefonu oznámili, že moje babička zemřela. Takže tak. Přemýšlela jsem nad něčím, co mě jako tak nějak zasáhlo emočně a vzpomněla jsem si na tenhle příběh, který mě jako dítěti vykládal můj dědeček a je to pro mě o to silnější téma i skrz to, že i můj dědeček už tady na tomhle světě není. Každopádně on, když byl zhruba v mém věku, bylo mu 16-17, tak měl pejska, krásný vztah a bydleli na chalupě. No a jednoho dne šel do lesa nebo houbařit, ten pes zůstal sám doma a to nemáš cítila si na ten pach, jakože dědy a chtěl být prostě s ním, takže se rozhodl, že půjde za ním a já to tam znám. Prostě vede tam taková dlouhá štěrková cesta přímo kolem rybníka až přes pole až do lesa a zrovna shodou náhod tam byl myslivec a myslel si, že ten pes je liška a on ho postřelil a ta nejdůležitější, ta nejsmutnější část, co mě zasáhla nejvíc, byla, že ten pes, jak byl postřelený, tak zvládl se jakoby vrátit zpátky domů a po té štěrkové cestě. Hodně jsem to obrečela, když jsem byla malá. Kamo, kdyby mi někdo střelil psa, nebo zabil. Já bych tomu zabil hned. Věrohodný příběh, kámo, ale nevěřím jí tomu. Ale kdyby mi někdo střelil psa, tak ho zabil. No, tak to je jasný. Já nevěřím Bedníkovi, ale bojím se, že jsem trošku zaujatý, kámo. No teraz koho si myslíš? Počúvaj, nemôžu si vymýšľať o smrti, chápeš to? A s tým psíkom to bude pravda isto. Do piče, to by som skapal. Takže Bendík. Bendík sa isto, počúvate, chalani. A dievčatá. By sa podľa mňa nepriznal v 15. Jeb na to, to je ojeb. To je nejhorší, že ty nemůžeš nechceš nikomu to, říct. Nechceš to, no, nechceš to. Ale popsala mě úplně detailně štěrkovanou cestu. To je celkom keyword, no. Štěrkovanou cestu, to neřekneš. Ten pes mi tam takový, že by mohl... Pes a štěrk, víš co, honka. Bendík podle mě kláme. Teď jsme si vyslechli opravdu tři neuvěřitelně smutné... Polovník nemůže střelit psa, který má obojok? Nemál by. A i v této náladě vás musím poprosit, abyste započali debatu.
Hele, já v první řadě chci říct, že je to extrémně těžký, protože všichni jsme tu prostě řekli něco a nechci spochybňovat ničí story ani ničí jako traumatický zážitek. Ale já nevím, od čeho se úplně odrazit. Já když teda to beru z mýho pohledu na tebe. Mě zemřela babička, měl jsem úplně tu samou story. Mně se zdálo o zubech a když se ti zdá o zubech, že ti vypadnou přední zuby, tak ti zemře to někdo znamená, v rodině. Druhý den jsem se probudil a dozvěděl jsem se, že zemřela. Nezapomeňte na to, že byly nějaké parazitní slovíčka. No, od toho se třeba odrazit. A jaký máš se svým taťkou vztah teď? Dobrý. On to nějak potom vzal? Jo. Řeknu vám jednu pravdu. Jeden z vás, nebo jedna, je lhář. Děkujem. Díky. Moc děkujem. Já jsem fakt jako v koutě, jako reálně mám chuť si rozmlátit hlavu tady o ten stůl. Já tak, já to nenávidím. Ale později. Jo, budu mírnější, samozřejmě. Nejhorší je, že já to vážně jako nechci spochybňovat ani u jednoho z vás. A jsem hodně pověrčivá, takže tomuhle příběhu já bych extrémně věřila. Je to ona, viď? To bude Annie. Bude to Annie. To by potom skočila a řekla by, že to je Honza. Ale žena to mám myslí, že? Podle mě Bendik. Omlouvám se, jestli je to pravda, ale slova jsou pes a děda. Pes a děda. Já myslím, že štěrk. Štěrk, no. Štěrk. Ale štěrk je divný. Štěrk je divný. A štěrk do lesa? Nebo štěrka myslí. Jo, ale keyword k smyslnému příběhu, to je sračka. To nezahobališ ničím, to je moc specifické podle mě. Já bych si zase třeba u tebe, Honzo, jako řekla, že muselo by to být jako extrémně silný emoce. Ale možná bych jako na tvým místě třeba vybrala ještě něco, já nevím. Mě to klidně rozebral ještě víc, jenže jsem měl minutu v času a to je... Dobrá, pojďme se posunout dál. Pojďme Bendy, se posunout. Klame. Musíme už postupně zvolit jednoho člověka, o kterém si myslíte, že je lhář. Mě fakt zle fyzicky teďka. Tak to tady nepůjde. Jak říkám, nechci nic pochybňovat, ale něco mi nesedí na Honzovi. Co? Nevím. Voutuju prostě na Honzu. Má povedat, že je v 15. Proč jsme dostali takovýhle téma, který ne, jasně, že tady měli ha-ha-ha-hi-hi-hi. To je strašně citlivý. Hrozně. Je to smutný, že jste ho dostali. Je to smutný, no. No, neříká se mi to dobře, ale taky bych volila pro Honzu. Dobrá tedy. Shodnete se na tom, že volíte Honzu? Honzo, dám ti ještě slovo. Chceš někoho ještě přesvědčit? To je tak silný příběh, že já vůbec nemám chuť ani jako sebrat, protože to je fakt šílený. Jako mě víc dojal jeho příběh, teda víc mu věřím. Já si já tady si neporovnáváme, víš co, jako... To je samozřejmě. Kdo mi zase smutnější to vůbec takhle nemyslím. Jo. To vůbec tak takhle ani to takhle nemyslím. Jen mu věřím víc, protože se mi stala ta samá věc. Dobrá. Volíte tedy... Bendika. Honzu. Ano, je to tak? Jo. Dobře. A zvolili jste správně, neboť se jednalo o lež. Let's go! Jsem pán, chápeš? Přišel jsem na to druhý příběh. Můj táta mě nevyhodil, naopak to přijal krásně. Oh, hezky. Je to Bendik? Kámo, já jsem jedinej hář, co jsem vyhrál, ne? Zatím. Jo. Co vám to říkal už? Jo. Ale hrál to dobré, jak blázen. Jo. Já jsem to řekl, ne? Neříkej mi to, prosím. Nechci být hář. Ale jsem. Budeš hář. Slzy. A táta. Když budeš brečet, zahraješ to dobře. Honzo, nejsem si jistý, jestli si já budu použil kámo. Slzy. Nepoužil, zapomněl jsem na ně. Myslel jsem si to. Čeká tě druhá šance. Jsem rád, že se vám zlepšila nálada po těchto smutných příbězích. Já jsem z toho vykrpaná. Adam a Annie, můžete odejít do já zeleného. Děkujem. Já jdu se na terapeuta, vole. Ale já jsem si říkal, že to je Honza už v moment, jako co nám rozdělili ty role. Jako já říkám, bylo to paranoidní, ale říkal jsem si, že kdybych byl v produkci, tak to dám možná jemu, protože on v minulém kole dobře kecal. Ale potom jsem si začal říkat, že to je taková ta možná moje nějaká jako schýza a že celou dobu to byla Andy, takže potom jsem tam jako u toho stolu reálně jako ztrácel hlavu. Využil jsem svoji sexualitu k tomu, abych postoupil. A jsem rád, že jsem to pak vlastně v polovině té debaty celý vzdal. Já jsem nedokázal jsem jako lhář s nima bojovat. Opravdu jsme to měli hodně složitý. Myslím si, že jsme měli jedno z nejtěžších témat. Fakt jsem z toho stále rozklepaná. My jsme se tam fakt pod tím stolem takhle klepali.
Já přesně tam řekl, že chci vrazit hlavu o stůl a to jsem chtěl udělat já. Nedá se to, nedá se lhát v takových věcech. Ahoj Tomáš. Posaď se. Ahoj. Ahoj. Co to má to pánky, jdem blázen. Ahoj, vítám tě tady. Co to vůbec kurva bolo? Já se taky vítám, co pro mě máš? Ty. Téma je největší životní lekce. Kateřino, poprosím tě, Charlie, jako balance, jak za 40 kátě to určit pořadí, v jakém budete vyprávět tyto příběhy. Chtěla bych začít, protože je to pro mě fakt jako hodně složitý to vůbec jakoby říct a nechci čekat jako poslední a chci to za sebe dát prostě ven. Proto, že máš skoro slzy. Takže a pak ať si to kluci rozhodnou. Vůbec jsem nevěděla, že to někdy jakoby vytáhnu, ale tohle je asi nějaká, nevím, příležitost, ty vole, z hůry. A to konečně nějak ze sebe jakoby dostat. A vzhledem k tomu, že jsme měli říct největší svoji životní lekci a tohle opravdu sformovalo můj život asi nejvíc, tak jsem se rozhodla se o tom s vámi podělit. A máš 10 sekund, ty trůba. Stalo se to, že s mojí rodinou, nebo s částí s ní, jsme slavili narozeniny. A když jsme jeli zpátky domů, tak nás vezl opilej kamarád a já jsem přišla o hodně blízkého člena rodiny. Kundo ztratil, že? Já si taky za mě myslím, Kundosaki, 100%. Jo, já si myslím, že Kundosaki. Kážeš, že podle mě zlé, kámo. Se na ní. No právě, ona tam třikrát řekla, že to je nejsilnější příběh a podobně. To mě hodně dá svině. To je téma, který já rozebírám docela často. Já jsem byl dítě z chudý rodiny a vždycky jsem sázel na to, že v ten moment, co vydělám peníze, takže ten život bude nějak spokojenější, nějak naplněnější. A ať jsem okolo sebe měl nějaký úspěšný podnikatele, který mi udělali mentoring nebo tak něco, tak jsem od nich vždycky slýchal, že v ten moment, co se člověk dostane na tu úroveň, tak že to tak není, že to tak nefunguje, že to vypadá, že peníze vlastně naplňují ten život jenom v ten moment, kde člověk nemá. Pro mě bylo vlastně úplně nejbolestivější zatím v mém životě sázet na tu kartu, že v ten moment, co z toho chudého kluka jednou vydělám ty peníze a bude mi líp, tak vlastně vydělat a vidět, že to tak vůbec nefunguje. A totálně mi to přehodnotilo veškerý, změnily se mi kompletní životní hodnoty, musel jsem se vydat úplně jinudy. A to bylo úplně to nejzásadnější, co se mi kdy stalo, vlastně vidět, že ta jediná karta, na kterou jsem kdy sázal, že to je ta cesta ke spokojenějšímu životu, vlastně vůbec nefunguje. A v ten moment, co ji člověk zahraje a nemá nic jiného, tak prostě vlastně neví, kudy dál. Hlavně to už několikrát říkal i veřejně. To nedali dať lhářa tomu týpkovi, ježišmarja. To je poprava, to je poprava. Podom jí lhát, vole. Mou největší životní lekcí byl rozchod s holkou, kterou jsem opravdu miloval. A vlastně bylo to z důvodu, že jsem se choval jako blbec. A v tu chvíli jsem i já, i ona vlastně chtěli udělat změnu. A vlastně rozejít se. Rozchod byl docela masakr, dala mi i facku a takové věci, ale s odstupem času jsem věděl, že to byla ta pravá osoba a moc toho lituju a vím, že se teď ke své budoucí holce chci chovat úplně jinak. A jestli to je pravda, tak... Jako ty, ale Tomáš taky nebyl věrohodný. Silné příběhy, všechno. Silný jak piča, no. Takže je to také stručné. Jako hustý by bylo, bylo určitě nelže, bráško. Počuvaj, jen tak klamy a dala tam, že smrt blízké rodiny nebo někoho blízkého, tak to by ma jeblo, tomu nevěřím. Já bych musel označit ju, že klamy, ale ty kokot, skôr tento blázen. Saky zahrála ta kámo. Kámo, ak to ona zahrála, tak to je extrém. To jsi si zahrála, nás pojebala pořádně. Pojďme tedy k debatě. Co ti to dalo, že bys dneska byl schopný se chovat jinak ke své partnerce? Tak určitě, já jsem se o ní málo zajímal, neměl jsem ji jako prioritu a vím, že to byla chyba a změnil bych úplně chování ve vztahu. Ty vole, brácho, zase se nestrapňuj, ty vole. No. Ser na to, přijde jiný šlapanec, buď v čilu.
Jak dlouho jste spolu byli? 2¾ roku, 3 roky, dá se říct. A to bylo jako někdy nedávno, co jste se jako rozešli? Teď v březnu, tenhle rok. Jakože nevím, jestli tohle je úplně lekce, ale tak každý nemusí mít jakože něco tak brutálního. Jako... Jsem ještě mladý. Ty jsi ještě kvítko malý, no. Jakoby mě to sedí, to, co jsi řekl, jakože už jsem to nějak jakoby slyšela, ale nevím úplně, jestli je to ta tvoje největší životní lekce. Ona je taková. Ona je taková. Ona je taková. Hej. Dávo, zrovna na něj zaútočí, který o tom mluví furt vlastně. Co ti dalo tu lekci jakoby toho, že vlastně máš ty peníze a zjistil si, že teda... Dobre, Jer, počkej, ten to hovorí pravdu. Dajme tomu vyškrkneme ho. Mezi jen tými dvoma. Ten vpravo, ako z môjho pohľadu to je absolútna píčovina, čo povedal ten druhý chalán, čo tam je. Ale možno to je proste taký chalán, vieš? Že je proste taký. Takže ja si myslím, že klame ona. Jako nepotřebuješ, jak to jako... Ne, že nepotřebuješ, ale že nejsou tak naplňující. To je o tom, že celou tu naději, jak si zařídit ten hezký život, vkládáš v jednu věc a zjistíš, že je vlastně úplně plochá. A už jsi něco našel místo toho? A to je co? Já jsem začal chodit na terapii. Do jaké míry to jakoby pomáhá tady v tom směru? Zásadně. Jakože pochopíš úplnou jinou hodnotu v života? Určitě. Určitě. Ona tam úplně hrotí toho Zdena. Kámej, to říkal 100krát. No právě. Ale ona hlavně strašně rýpe na to, že má, víš? Tak co? Už máte někoho, koho podezříváte? Já jo. Povídej. Já věřím Katce. Fakt? Dobře, poprosím. Zdeno, ukaž prstem. Za mě lhářka je Kačka. Jestli můžu ještě něco říct, tak jakoby za mě vůbec jako žertovat o něčem takovémhle je ta nejodpornější věc na světě. Reálně. A není to proto, jakože ne proto, že jsem si vybrala tenhle ten příběh, ale protože to reálně zahýbalo s celým mým životem. Nezachráníš to! Tak to mě nevím hloupej, pojď mi. A věř mi, že nejsi jediný, kdo kvůli tomu musí chodit na terapie. To vůbec nenapadám. Já bych si nedovolil snižovat tu traumatičnost toho eventu. A co si myslíš, že konkrétně na mém příběhu jakoby nepravda? A já si vlastně myslím, že ten příběh se mohl stát. Nemyslím si, že je správně zařazený. Já nevidím v tom jako největší lekci a spíš teda upřímně než ten příběh jako takový, tak se držím nějaký body language. Pojďme do toho nerýpat, je to pouze a jenom hra. Proto poprosím, abyste ukázali na člověka, u kterého si myslíte, že je lhář. Kámo. Ne, ty vole, Tomi! Počkej. Tomíku. Kateřino. Já si myslím, že Zdena, protože se furt směje, ty vole. Volíte tedy Zdena jednomyslně a zvolili jste špatně. Neboť lhářem byl Tomáš. Oje, ty píčo, hey. Čo tak tohle zahází ze vším. Ty píčo. To je kokotko falešný, že? Tak to byl největší překvapení. Budeš lhář. Musíš použít dvě slova. Které? Facka a změna. Dobře zahraný, bráko. Kateřino. Prostě jich tam vycvičil. Kvůli čemu? Já tě objímu. Mě taky objím. Já tě taky objím. Jste asi hodná. Proč to děláš? Nyní poprosím... Já jsem to neměla dropovat. To byla blbost. Nyní poprosím Tomáše, aby odešel do zelené místnosti. To byl ten, co se poučil, teda zjistil, že jeho ex je ta pravá. Abyste se usmířili, čeká vás druhá šance. To je dobrý.
Mně osobně se Kundosaki příběh nezdál vzhledem k její osobnosti. Já ji vlastně takhle jako zranitelnou vůbec neznám. A viděli jsme se párkrát a pokaždý je to taková velmi silná nezávislá žena. A že by zrovna tady v nějakém jako kole se rozhodla dropnout takhle zranitelnou část sebe, mi vlastně přišlo velmi nepravděpodobně. Hele, teď to pro mě nehraje moc jakoby roli. Asi se spíš musím smířit s tím, že jsem jakoby dropla něco, s čím teď nejsem úplně vlastně v komfortu, že možná jsem to zařadila jako do špatného momentu, ale vlastně, hele, je to součást mojí minulosti a je to součást v tom případě i mě. A možná jenom tím, že jsem odkryla trošku víc svojí nějaký zranitelné části, tak mě teďko tak jako trochu ničí. Jako, že ta hádka? Ale... Dendoxo, to mi říkají dají názov videa, bude to na začátku? Co ti jebe, to bude na konci? Jakýho prostě procesu. Ještě tu máme že... příjemných 18 minut, či kolik. Trošku líto vzhledem k tomu, že ta... Ještě máme jedný, ještě tam mi dají dalších. Takže jsem jí takhle napadl, jo. Vlastně za to jsem se jí omluvil potom, jelikož mi to v zápalu hry prostě dávalo smysl, ale takhle, když vím ty konsekvence toho, tak bych si to samozřejmě nedovolil. Upřímně jsem si myslel, že budu odhalený, ale právě zlom nastal v tu chvíli, kdy právě Zdeno obvinoval Kundosaki. A toho jsem se vlastně chytil a jak říkám, už jsem jenom... Alebo ta bude na hero, možno. Pak jsem to otočil proti Zdenovi. Odpadlíci, vítám vás zpátky. Dostáváte opět druhou šanci od Jim Beamu. Všichni jste zde, protože jste se nedokázali shodnout a společně najít lháře. Nebo jste sami lhali. Poprosím vás, abyste se otočili a budeme nyní losovat vaši fyzickou zkoušku. Hele, u toho losování jsem trošku čekal nějaký angličáky nebo tak něco. Ty se mi hodně nechtělo dělat. Kdyby jsem tam já tak easy win, ty jsi největší ojebavák na CZSK. Víš, že halus? Že já neklamem vůbec? Ale myslím si, že kdyby fakt jsem kamaráde, tak tu ojebem hocikoho. V hocičom. Takže jsem si říkala, že ten plank mě prostě jako rozseká, protože mám slabý střed těla, vím to o sobě. A plank není moje parketa, takže jsem se modlila hlavně, ať tam není ten plank. Já očekával plank, byl takový můj typ, což si říkám, že to je férový, kluci, holky a tak, to na výdrž. Bál jsem se, že přijdou kliky, protože přitom jsem, já udělám 5 a už ležím na zemi. Hrazda! Tak Angel zas postupuje, vole. Podle mě budou vyset, ale ne? Ne, dělat přítej, ale vys... Hrazda! Ty vole, to je moje oblíbený, vole. Když jsem tam viděla tu hrazdu, tak si říkám, jsem v prdeli, jdu domů. Jsem jako na úchop prostě slabá, už strašně dlouho jsem jako nic takového vlastně jako by nedělala. Když tam padla hrazda, tak to bylo hodně s otazníkem pro mě. Na hrazdě jsem byla naposledy třeba před 14 lety. Je mě malinko 1% se potěšila, že jsou to není kliky a plank, lebo ty fakt byly za mě úplně nepoužitelné v mém případě. Prosím vás, nezapomeňte, co to koukáme? Že jde o 1 milion. Koukáme stupiditu, lebo pustím CS-ko a budeme na straně, že zazraž CS-ko, dej pokoj. Korun od Airbank. Řada byla velice důležitá, protože to je pořadí, ve kterém budete na hrazdě držet. Postupují celkem 4 z vás. Dal by zítek, která? Pravidla jsou taková, že budete moci použít magnézium od Jim Beamu. Těma hezky. Vítězství. To je dobrý. A zároveň se musíte držet nad hmatem, což je takto. Začíná Honza Bendik. Můžeš vylíst nahoru, můžeš použít magnézium, můžeš. Čas startuje právě teď. Tam řekl hezký. Jedeš dobře. Bojuj. Jedeš dobře. Jedeš výborně. A on to dá dobře, kámo. Jede, vole. Jede hodně dobře. Jede dobře, kámo. Cením extrémně. Pojď, nezdej se. Držte zuby, nechty. Hezký, kámo. To je dobrý, vole, frajer, dobře dává. Hezký, kámo. Kousni se, je to v hlavě. Všechno je to v hlavě. Už vidíš ty oči, že se mění jakoby vibe. Že už jsi tak spokojený, už dýchá, takže už to bolí. Už dýchá, takže už. Tady kouše vrte už. Kámo, tak co mu je? Jede dobře, vole. Hore, dolů. Jde o míč.
Bojuj jako o život. Jako by ses nechtěl pustit. Bojuj, bojuj. Ještě. Čas. Kolko? Když jsem tam byl, jako první, když jsem šel... Kolko vydržal? Tak jsem si říkal, že tam jsem strašně dlouho. A furt jsem si říkal, ne, vydrž. To bylo... Že mě začal extrémně bolet malíček. Kdyby mě nezačal bolet, tak bych to tam ještě držel. Já jsem tam byl fakt přilepený jak klíště. Zdeno má číslo 90. Jako Kolko 90 tam bol, časovo. A 90 milionů za den. Kvůli maličku, když mu jsme odkusol. A tvůj čas startuje právě teď. Máš na to, bojuj. To už murka. To dáš. Hezky, Zdeno. Bojuj, dokud budeš moct. Ty vole, kámo, dobře. Ale už je mu to nepříjemný. A hlavně bo netěžký, že jo, kámo, ty vole. To nevydrž nic, je to strach. Bojuj, Zdeno, bojuj. Hezky, Zdeno. Máš na to. Kámo, ale jde jako jak frajer, ne? Dost. Pojď, drž se. Dělej, drž se, máš na to, kámo. Perfektní, ještě to drž. Hezky, hezká výborně, kontrola. Zdeno, výborně. Hezky. Čas. Parádní práce. Ty pičo, jako husto. Dobrý. Zdatný do piče, aniž tu budu umírat, do piče, budu asi tak na hrázdě. Já bych byl tak za 5 hodin asi. Jo, fakt, jsi taky frajer. Jseš ready? Tvoje disciplína, pojď. Tvůj čas startuje právě teď. Hezky. Kolik to udržím já? Hodinu. Skvělá Vždy práce. To krásně. Pojď ještě zaber. Pojď kači do prdele! Let's go! Pojď motivace, pojď kači, ty vole! Pojď, focus. Všechno je v hlavě. Jsi bojovnice, všichni to víme. Pokračuj pojď, dál. Pojď. Výborně, pokračuj. Hokey! Ať nás slyší, hej! Bojuj, ještě chvíli. Pojď ještě chvíli. Vydrž to. Pojď. Drž. Kámo, ona drží. Ona drží jak svině, že? A na jedné ruce už. Pojď ještě kači, ještě ty vole. To dáš! Hezky. Čas. Hezky. Hezky. A pak, že je to nevýhoda pro ženy, Kateřino. Jebať kolko, vydržím, jsem ještě neskušal. Tak já neudržím ani skleničku. Blackjack bude. Tvůj čas začíná právě teď. Super práce. Jde o 1 000 000 korun, myslí na to. A ty holky mají větší výdrž. Nehoupej se, Niky, nehoupej se. Hezky. Pojď ještě. Jde ti o život. Země láva. Bojuj, pojď. Nenech se rozptýlit a bojuj ještě chvíli. Pojď, drž. Pojď, máš to tam, v klidu, dýchej. Není důležitý vyhrát, důležitý je vypadat. Americká taktika. Základ. Vyhrát můžeš kdykoliv, ale život máš jenom jeden. Super práce. Drž ještě, Niky, drž. Až do konce, drž. Ještě, udržíš, uklidně se. Ještě drž. Jedeš výborně. Ještě. Čas. Výborně. To je skutečný. Je, protože mali tam ukazovat časy, někdo vyjeme do píče. Ale byla dobrá. Jo. Tento člověk bude muset držet 130 kilo živé váhy. Je krása. Jakub Angel má 130 se 4 metry chce boxík. Opravdu velká hrazda. Tvůj čas začíná právě teď. Ty dělej pull-upy. No jak se máte? Výborný. Podle mě má trošku tahání svalů. Prak Ježíš, kámo. Jo, že? Teď uvidíme, jestli má dobrý růsták, frajer. Uvidíme, jestli dobře, vole, kámo, sype. Takhle nějak si představu, že vypadal Ježíš Kristus. Že, jak ho ukřižovali. Takhle jako vypadal. Kubo vypadá komfortně, jako by se v této pozici narodil. Drž, Kubo, jdeš suprově. Už nemůže. Ale ty pičo! Pojď, Kubo, bojuj, dělej! Dobře! Ťažký.
Bylo to takový, jak jsem očekával, tak jak cvičím, tak vím, jaký to je vyset na hrazdě a když člověk těžký nebo lehký, takže jsem čekal, že holky na to budou dobře. Splnilo to, co jsem asi očekával, protože vím, jaký to je vyset na té hrazdě. Girl power. Girl power. Myslí na to. Jak se zavěstíš, tak mi dej měcho. Dej měcho. Jak budeš most. Můžeme. Jedem. Pojď, Kiki, pojď. To dáš, to dáš. Hezky, Kiki. To zvládneš, pojď. Pojďme, pojďme, pojďme. Jerem. Mají tam ukazové časy, to je píčovina takto. Jo, jo, jo. Můžeme už tak půl minuty, ale s tím to odjebává. To je to taktika, kámo. Časy jsou těsný, bojuj. Ještě to vydrž. Dávej, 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 dávej. Super to je, super to je. Hezky. Tak, výborně. Hezky. Ty vole, pojďte. Jako na holku. A to dlouho držela. Prostě člověk nelože, kámo, a pak je trestaný za to, že nelože. Máňák, děkuji. Ne, pak kde to jsme? Bílý prášek, máš na rukách. Dej to na jedný, vole, teď seš fitness influencer. Kamo! Ty si není profesionální skákač se švihadlo? Můžem? Tvůj čas začíná právě teď. Jen to musí najvíc, podle mě. Zo všetkých. Pojď, Lišák, pojď! Pojď, Honza, pojď. Zaber, zaber. Jedeš. Píčo, co je? Dělej, kurva, Lišáku, ty vole! Foxy! Ty píčo, no. Chceš pokračovat dál, bojuj. Jdeš výborně. Jdeš výborně. Dýchej, bracho. Skvělá práce, drž to, drž to, musíš to vydržet. Teď přichází kritický moment, musíš to vydržet. Pojď, zaber. Musíš to vydržet. Pojď dál. Píčo. Ty jo, no co mám říct, vole, pojďte se na mě. No. Nechtěl jsem řešit, nechtěl jsem ničím přemýšlet, co jak, s kým se seřadit, prostě it is what it is. My už známe výsledky této soutěže. Kdo měl podle vás nejlepší čas? Je to podle těba vaše spadlo z hora alebo z dola? Najlepší je ho dát z dola, jak, do, jak dokážeš dočáhnout prstami a chytit si ho. Chápeš? O mnoho dlhšie vydržíš, o mnoho. O minutu. A myslíte správně. Každý vydrží o minutu, len když se dobře chytíš. Dva. Let's go! Dobře kačuj, ty vole! Nice. Hezky, hezky, hezky. 2 minuty a 6 vteřin. To si děláte prdě. Hezky, no, hezky, ty vole. Já jsem z toho v prdeli ještě teď. Prostě opět vítězství, ty vole. Já jsem se fakt strašně uzavřela jako do sebe, úplně jsem měla prostě procházka mindset. Byla jsem vlastně tak jako trochu nasraná, možná ta nasranost mě trošku pušovala k lepším výkonům. Najednou, když jsem tam visela, tak jsem cítila nějakou prazvláštní sílu, ačkoliv to nechápu s těma prostě drápama šílenejma. Doufám, že to jde vidět, je to fakt, prostě jsem tam vydržela 2 minuty 10 nebo kolik to bylo. Nechápu, absolutně, vůbec tomu nerozumím. Bylo z hůry něco. A i přes veškeré nářky a veškeré stěžování. Druhý nejlepší čas, Nikki. Minuta 53. Oh, shit, bro! OK. Cože? Yes! A my úplně. No, tak to je píči, jdeme domů. No vůbec jsem nečekala, že budu druhá, jako vůbec, prostě vůbec, vůbec, vůbec a jsem teda strašně ráda. Šťastná a prostě nabitá teďkom na další challenge, no. Tohle už bylo všechno hodně těsné. Třetím postupujícím s časem 1:37 se stává Kika. Ty krávo, píčo. Dobrá, vím, že holky mi padnou. Dobré, holky mi padnou. Holky vraj mi padnou. Někdo tu povedal. Kámo, vnitři holky. Si děláš prdel, ty holky. Co ty je to? Kámo. Tak to je. Tak nic. Tak to je ústý.
Nečekala som absolútne, že z tejto skupinky sa umiestním na treťom mieste. Som unavená, som zároveň aj spokojná so svojím výkonom, som hrdá na všetky baby, som veľmi rada, že všetky baby sme v ďalšom kole, to je úplne úžasné. Fakt som to nečekala, že tam budem patriť aj ja, ešte takže... Ešte by bol pred nimi, pred všetkými, to by som úplne odpadol. Jak moc tesné to bylo. Čtvrté místo 1.31. Páté místo 1.29.90. Tři krát. Šesté místo 1.25. Sedmé 1.22. Posledním postupujícím se stává Lišák. Tak to se nevěděl. Můj bože! Ty to pak Andrew vykládal na také věci. Ale kámo, největší zásluhu na tom máš ty. Ty jsi mě zase namotivoval na ty poslední vteřinu a půl. Vítězství. Na Jim Beam byli pět. Takže samý holky vyhrály. Takže samý holky, jak říkáš? Já bych chtěl jako vyzdvihnout taky zapomenutý výkon Jakuba Angela, který držel 130 kg rukou plus anakondu. Jo, to bychom si měli pamatovat a je určitě pro mě motivací. Jo, udělalo mi to radost, no, jako těch kam, já tomu věřím, to je osud, jo, Jim Beam. 7 let zpátky jsem s ním začal dělat. Vesmír to chtěl a teďka jste dvakrát se mě všichni snažili vyřadit, trestají mě za to, že neumím lhát nebo že nelžu. Bum, kdo mě zachrání, Jim Beam. Poprvý, podruhý, Fox 5. Prostě to je... Beton, čau. Páté místo jo. Si odnesl a opravdu o 1 vteřinu a 10 těch haléřů. To uteklo Zdenovi. Prdele. Kámo. O 1 vteřinu mu to uteklo. To si já špíču. Trošku zklamaný jsem, přece uteklo mi to o vteřinu. A, takže je tam nějaká lítost. Na druhou stranu ten můj výkon vlastně hodnotím, zvlášť po té fyzické stránce, jako fakt jako uspokojivý na moje standardy. Takže to beru prostě jako hru. Šesté místo. Kámo, ten je bohatý, vole, tomu je to jedno. Šesté místo Jakub a jeho 130 kg. Já jsem zklamaný z toho, že jsem 12 hodin tady bojoval a vlastně nic z toho hru domů. A poslední, a i přesto skvělý čas, Honza Beník. Poprosím potlesk od vás pro všechny. No, že všichni tři dostanou jakoby ty tři místa. Já jsem to věděl, protože fakt byli moc šikovní a už když jsem je viděl vyset, tak říkám yes. Takže se to zasloužili hodně. Tedy postupuji a budou současnit dalších kol The Mac Round. Vás, pánové, musím požádat, abyste opustili tuto soutěž a budete pouze jako diváci. Děkuji i tak. Počkej, zavřem si okno, protože už to mě zamrzněm. Som tam aj pozabudol, ty kokot, normálne. Normálne mi trase stehnom. Čo tu je lat? Je vás tu 12. Budete muset rozesmát toho druhého. A kurva, mač! To smrdí způsob mě nebo tobě? Tenhle moment jsme ještě nikdy nezažili. Tak bych tě vyhonil nohama, vadilo by ti to. On jí napálí, kámo. Ty vole. Nepříjemný, kámo. A židle. Já vstanu. On jí počí. Tam bude musí sledovat. Ty. To jsou dementi. To emoutuje. Kdy jsi byl nejblíž nějakému gay sexu? Jako teď. To je za týždeň? Bože, to bude pičovina jak bráky. Kde byla ta hádka, jinak kde přitom? Oni nás tu bejtli na vyhrocená hádka influencerů. Bitva o milion a nič. To byly cringeovice, chlapci.